Vem se potápět. Jenom mě trošku znervozně, že tamhle mají vystavený plyšový žraloky. Takže žádný ho nepotkáme. Tady na tom asi pojedem. To bude potápění. Už jsme přijeli, těšíš se na první ponor? Jo, jo. Jsi nervózní? To taky. Kousne tě žralok? Doufám, že ne. A kousnu tě já? Taky doufám, že ne. Which is like the hole in the rock that someone was asking me about before. It's called Aurelan Gaya. So there's four. Now on the way out... A jdeme do vody.
Tak co? A jestli chce rovně čůra. How was it? It was cool, but it was amazing. So lots of sailfish, seafish and oh, fish. Yeah. Cool. How was yours? Oh, perfect. Yeah, awesome. Jak se potápilo? Hezky to bylo. Spousta potvor, co neznáme. Viděli jsme hada, ten byl s takovou otevřenou pusou. To jo, to jsem měl strach z něj. A super, za chvíli jdeme znova. Flašeku mají hodně. Tak si dáme obídek a jdem. Lots of fun. Yeah, you like it? Yes. No, I had never been snorkeling in a more temperate place. It was completely different than all. Was it warm? It's about the same temperature as our summer water. Oh, okay. Yours is probably a lot colder. Yeah. Tak co, těšíš se na další ponor? Já docela, jo, docela na to. To hezky popsali. Thank you.
Tady jsme se před chvílí potápěli. Tam bylo těch hodně ryb, to bylo super. Tak tohle by měl být největší oblouk na jižní polokouli. A je teda pěkně velký. A jedeme skrz tunel.